Porážte si mi bylo. Ty vole, to jsem z toho vcal. Takový blitky. Ale vyplak se a je ti úplně fajn. Ale tak to se pobyl fakt kastrně, ty vole. Všechny skoro celý jsem vybyl, až úplně celý, takže totálně. A šel se mi to lítalo. Tam ten nejhorší potom bude ještě víc. Fůj, ale přesto ze sebe vyhodil, ty vole, ty kráso. Takhle musíš. Je mi dobře už, je mi dobře. Jo, tak jsem... stačila jedna, dvě, tři blitky, víš? No, já jsem pobyl. A to z toho všechno vybral? Jenom nějaký obede.